Ahoj, je 1.1.2020, 1. ledna nový rok a my vás zdravíme od malého, ale hezkého rybníka v Dubici u České Lípy. Naším záměrem vlastně bylo tohleto video, tuhletu zdravici, tohle pozdravení vám natočit jindy a jinde. Mělo to být o několik hodin dříve, konkrétně přesně na půlnoc, na přelom roku, a mělo to být na vrchu Klíč, což je taková malá hora nad Novým Borem, kde my každoročně chodíme uvítat nový rok, a už je to možná 10 nebo ještě víc let zpátky, co vlastně tímhle způsobem vždycky vylezeme nahoru. A tam, protože je tam nádherný rozhled do všech stran od Ještědu až do Německa, k Českému středohoří, tak se tam vždycky kocháme a uvědomujeme si, jak všechny ty naše problémy toho našeho všedního života, jak jsou vlastně titěrný. A my jsme si loni poprvé mysleli, že tam vylezeme už na půlnoc. Nikoliv takhle v tuhletu dobu 1. ledna, ale už na půlnoc. A že přímo tam o půlnoci vám pošleme nějaký to pozdravení. Loni nám to nevyšlo tak úplně, protože jsme tam sice vylezli, ale bylo to asi o hodinu dřív a byla taková fujavice a Sibérie, že jsme tam prostě nebyli schopni vydržet a kromě toho tam stejně nebylo nic vidět, tak jsme udělali fotku a zase jsme slezli dolů. A letos jsme měli takovou krásnou naději, že se všechno podaří, protože počasí nám přálo, tak jsme se zbalili a vyrazili jsme nahoru, i jsme to měli už dobře vychytaný, načasovaný, aby jsme tam byli akorát před tou půlnocí. Stejně se nám to ani letos nepovedlo, protože když jsme vylezli asi do půlky kopce, ty trochy sněhu, který letos pokrývají vrchol, tak začaly být na té cestě úplně ledovatý a my jsme asi ve 2/3 toho vršku, kdy ještě nás čekal potom mnohem strmější vrchol, tak jsme to prostě vzdali, protože jsme neměli dostatečné vybavení na to, aby jsme to zvládli. Okolo nás chodili nějaký lidi, měli takový ty hůlky, někteří měli dokonce okované boty, ale my jsme to prostě neměli. Takže jsme se sebrali, otočili a začali jsme pomalu hlemíždím tempem se poloklouzat za pomocí všech větví a stromků okolo pomalu zpátky k autu, aby jsme přeci jenom ve zdraví aspoň ten nový rok uvítali. Ten nás nakonec překvapil, nebo asi tak v půlce toho návratu byla skutečná půlnoc, tak jsme se zastavili, podívali se na ohňostroj aspoň z té strany, kterou jsme viděli, a nakonec jsme si ani to šampíčko, který jsme měli sebou, i se skleničkama neotevřeli, protože představa, že tam sebou někde plácnu, rozbiju tu láhev a ještě se to všechno víno vyleje, tak tam mě vůbec nelákala. No, okolo nás chodili nějaký lidi nahoru a byli takový nadšený, jako když jsme šli my nahoru. Leckerý měli ještě horší boty než my, takže si myslím, že to asi taky nezvládli, ale my jsme vlastně tam zůstali koukat a uvědomili jsme si něco mnohem podstatnějšího. Uvědomili jsme si, že je úplně jedno, jestli dojdeme nahoru, anebo nedojdeme, že není důležitá ten cíl, není důležité, ale ta cesta. Protože pro mě osobně byl ten pocit, že scházíme spolu s Ivanem dolů, jeden druhýho podporujeme, pomáháme si, povzbuzujeme se, hledáme jeden pro druhýho tu nejlepší cestičku. Mně to přišlo mnohem víc, než kdyby jsme došli na vrchol a vlastně zvítězili nad tou přírodou, nad tím ledem. Došlo mi, že v mém životě není nejpodstatnější ten výsledek. I když ty lidi, kteří kolem nás chodili, tak se s náma dávali do řeči a trošku měli takový jakoby štiplavý poznámky o tom, že jsme to vzdali a proč jdeme dolů a že teda oni si dali ten cíl a oni to jako zvládnou. A samozřejmě člověk v tu chvíli pocítí ten ohromný balvan podvědomých vzorců, který v sobě má nabalený, o tom, že pochybuje o sobě, nechá se zvyklat nějakýma příkladama jiných lidí,
snadno se v něm prostě vynoří takový ty pocity selhání, nedokonalosti, že by mohl být lepší nebo nebyl. Nemůže. A je pravda, že samozřejmě i v nás tohleto vyvolávalo tyhle ty pocity, ale prostě snažili jsme se je neříkat, snažili jsme se je každý sám v sobě zpracovat, i když možná mohli jsme jeden druhýho obvinit, hele, proč mě tam nevytáhl, proč mě tam nepomohl, mohli jsme tam dolíst, mohli jsme to udělat. Co ty? Já jsem takový pocity, myslím, neměl. Já jsem měl sevřenou prdel s prominutím a každý krok jsem byl šťastný, že se mi povedlo udělat a přitom jsem sebou nešvác, takže já jsem neměl na nějaký takový pocity asi zřejmě čas. Tak mě v tu chvíli napadlo vlastně spojení s rokem, který právě začal, s rokem 2020. Možná, kdo znáte trošku čísla, tak víte, že dvojka je číslo souznění, porozumění, napojení na druhýho, naslouchání druhýmu, ale i sami sobě, svýmu srdci. V čísle 2020 není žádná jednička, znamená to, že bychom měli přestat poslouchat náš rozum, přestat prostě přemýšlet o věcech, ale spíš se napojit na to, co už známe, co už umíme, co jsme se doteďka naučili. Protože současně číslo 2020, když ho sečteme, tak je to čtyřka. Čtyřka je číslo praktičnosti, které vlastně nám říká, abychom všechno, co známe, co jsme se doteďka naučili, abychom skutečně začali prakticky dělat. Abychom všechny ty vyčtená moudra, která sdílíme na Facebooku, všechno, co jsme kdy přečetli, všechny semináře, které jsme prošli, abychom začali opravdu dělat v praxi, abychom je prostě otiskli do hmoty. To je výzva roku 2020. Abychom přestali hledat další cestičky, ale to, co známe a to, co je v nás a to cítíme, že je důležitý, abychom opravdu ve svém životě udělali. Čtyřka je současně číslo trpělivosti. A já to vidím tak, že žijeme v době přechodu, kdy nikdo z nás nevíme, jak to vlastně bude probíhat, to odpojení ega a napojení se na ty druhý lidi. Všichni cítíme, že je potřeba se nějakým způsobem stmelovat, domlouvat na globálních problémech světa, že nás to vyloženě jakoby tlačí ty okolnosti, ale vlastně nikdo nevíme, jak to máme udělat prakticky. A proto tohle ten rok je taková výzva nás osobně, nás samých. Přestat se prostě zabývat těma druhýma, co kdo jak dělá, ale začít opravdu trpělivě pracovat na změně sebe. Praktické změně sebe. Přestat prostě kázat moudra, přestat je jenom sdílet, ale začít je opravdu dělat. Pozdravit člověka na ulici, popřát mu nový rok, zastavit se s ním, podat mu ruku, usmát se na někoho, kdo vás prostě štve, vypustit to, stát se prostě prakticky lepším, udělat ten krůček sám, každej za sebe. A protože je to rok trpělivosti, tak a je to poprvé, tak možná, že uděláme jeden krůček dopředu a dva krůčky zpátky. Ale to vůbec nevadí. Možná někdo z nás potřebuje jenom si utvrdit, že je na správné cestě a nemusí udělat letos vůbec žádný krok dopředu. Možná jenom potřebuje udržet, co už v životě má. Tak já bych vám chtěla popřát, abyste byli v roce 2020 šťastní, ať jste kde jste. A abyste si uvědomovali tu sílu toho našeho společného spojení, že všichni kráčíme, všichni postupujeme, každý z nás se snažíme, jak umíme. A všichni jsme prostě skvělí. I vy jste skvělí a já vám děkuju sama za sebe, že nás sledujete. A já vám chci popřát rok 2020, aby byl kromě toho zdraví samozřejmě plný zázraků. Mějte se krásně. Ahoj. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok.